Momentálně tady máme 10 druhů klíšťat. V podstatě z celého světa. Tak já jsem jmenuji Jan Erhard a jsem technik chovu klíšťat. Kromě toho, že klíšťata sbíráme v přírodě, tak se snažíme produkovat co největší množství klíšťat z chovu. Což není zcela jednoduché, protože my musíme vytvořit takové podmínky, které vyhovují těm klíšťatům. Přežívání klíšťat v přírodě a chov klíšťat je nejdůležitější vlhkost, takže tam je velmi důležitá vysoká vlhkost. My se tady bavíme vlastně o jednom zásadním druhu, což je klíště obecné, Ixodes ricinus, ale asi se v podstatě veřejnost neví, že u nás existuje spousta dalších druhů klíšťat, se kterými se však nesetká, protože jsou to takzvaní potravní specialisté a ta klíšťata vlastně jim stačí jenom jeden druh živočicha, například ptáka, drobného savce a podobně. A ona, ta klíšťata, žijí například v hnízdě toho ptáka, v noře toho malé šelmy třeba a tam se otáčí celý ten cyklus, takže to klíště nemá důvod opouštět tohleto prostředí a proto se v lese s ním nepotkáme. Zatímco na rozdíl od toho klíštěte obecného, to si hostitele nevybírá. V podstatě to saje na všech savcích, včetně netopírů, saje to na ptácích, kteří si hledají potravu na zemi a saje to i na třeba na plazech, na ještěrkách. Tohle není zase typ nebo druh klíštěte, který by se přistával na člověka, ale kromě těch tažních ptáků, na kterých sají ta nižší stádia, larvy a nymfy, tak ty dospělci na velkých kopytnících. To znamená třeba na koních. A proto my máme tady záchyty České republiky, kdy ty farmáři si to samozřejmě všimnou, protože to klíště, jak vidíte, je docela velké a když se nasaje, tak je obrovské. A to nejde přehlédnout. A je to zajímavé to klíště tím, že už oproti našemu klíštěti Ixodes ricinus, tak tohle klíště, ono to teď nevypadá, ale dokáže velmi rychle běhat. A v podstatě některé druhy, jako tohle, bavíme se o druhu Hyaloma marginatum. A některé druhy Hyalom, třeba Hyaloma aegypti, která žije na želvách, tak si dokážeme představit, že už potom dokáže si toho hostitele najít sama. Dýchnu, už nám začnou běhat a kdybych to tady vysypal na stole, tak už je nepozbíráme, protože velmi rychle, velmi rychle. My máme takové know-how, že se snažíme uchovat ty jarní sběry co nejdéle, protože na jaře vlastně největší expanze těch klíšťat a nejvyšší takový ten vrchol a nemůžeme čekat, že v létě budou klíšťata. Ten mech právě zajistí tu dostatečnou vlhkost, ten jakoby přirozený prostředí těch klíšťat a díky té snížené teplotě, tady je nastaveno třeba 17 stupňů, tak jsme schopni udržet, vlastně jsou to tohleto, jsou to ještě pořád jarní sběry? Skoro, ne? No, dejme tomu takový jaroletní. A to klíště, ta samička, vyprodukuje 1500, 2000, v případě tohoto druhu ještě více, 2500 vajíček. No, takže box, světelný režim, momentálně to máme nastavený 12 na 12. Teplota je tady 24 stupňů, ale to zásadní je ta vlhkost v té doze, která díky té kapalině, která tam je, tak dosáhneme až 96% vlhkosti. Jsou spousta boxů, buď jsou to experimenty, nebo jsou to klíšťata do chovu. Používáme také piliny, protože mám pocit, že lépe drží tu vlhkost a lépe se tam pohybuje to klíště. Máme po ruce pinzetu, epruvety, kterých máme označený. Sbíráme dospělce většinou v přírodě. Nám se nevyplatí sbírat nižší stádia. Je to velmi pracný to vybírat z té vlajky. Za první, za druhý si to můžeme odchovat. A k tomu slouží tato vlajka, jak tomu říkáme. To je takový speciální materiál, který je hrubý
a zároveň hodně chlupatý. A my tou vlajkou kopírujeme ten terén, to znamená trávu, borůvčí, a pomalu takhle vlastně obracíme tu vlajku a tam se zachytává ta samice nebo samec, protože oni jsou připraveni už na té vegetaci, mají 4 páry nohou a mají většinou 2 páry předpažené, aby byli prostě dostatečně rychlí a zachytili se na toho hostitele. A ta vlajka jak imituje srst toho hostitele, takže takže to tam. A pak už to vybíráme jenom vlastně tou pinzetou, jednotlivě rozdělujeme podle pohlaví. Samičky zvlášť, samce zvlášť.